Uklízíš? Tam to nejde? Tak to polož. Uklízíš ještě brindáček? Kde máš brindáček? Ty ale stojíš na knížečce, podívej se. Vezmi knížku. No, vezmi ji. Toho nepotřebuješ teď. Co je v knížečce? Ano, auta tam jsou. A co tam ještě je? Nevadí ti, že to máš naopak? Ano, tam je auto. Taky. Ano.